Japan, takže ze Španělska a z Japonska Ai Ogura, Raul Fernandez, Tregaus, MotoGP tým Ai Ogura, jedenkrát mistr světa Moto2, Ai Ogura, once-time world champion of Moto2, and Raul Fernandez, 10th times winner of Grand Prix. Welcome, guys. Je to jednoduchý. My budeme mluvit česky, ty to vždycky přeložíš, borci odpoví, ty to přeložíš, ať jenom lidi ví. How are you feeling before the Brno? How are you looking forward to return to Brno after 5 years? First of all, hello everybody. Nice to be here again. Of course, after 5 years, everything changed a lot. The last time that I was here, I got my first pole position in Moto3, so it was a lot of time ago. But anyway, I'm really happy. It is a track that always I get a good result when I was younger, and it's really nice to come again to Brno. Today we were on the track wall, and we see that the track is amazing. They make a really good job, and I want to jump on the bike to see how is the track. Raul moc krásně odpověděl, říkal, že když tady závodil naposledy, tak vyjel své první pole position v Moto3, takže má tady na Brno fantastické vzpomínky. Are you prepared? Hello everyone. Hello. Yeah, first of all, I'm really happy to come back this place after so many years. We are not visit this place. I'm just, excited. Expected to be a lot of spectators this weekend. So yeah, just can't wait to start the weekend tomorrow. Yeah. A kdo nám zafandí nejvíce? Svobodák, jste tady? Řídí Aprilia amerického týmu Tregaus, MotoGP tým Joan Mir a Luca Marini. Joan Mir, mistr světa. So, Joan Mir and Luca Marini from Italy and from Spain. Joan, the world champion of 2020, and Luca Marini, he won many races, 6 races, and he's a stepbrother of Valentino Rossi, who you love here, right? Fantastic, great job, guys. We are happy to have you here in Brno. Luca Marini is throwing one last items. Má nekonečnou kabelu. Má nekonečnou kabelu, paráda. Chlapci, díky moc. Díky moc. Luca Marini a Joan Mir from Honda HRC Castro. So Paul, how do you like the atmosphere here? That's amazing, isn't it? Yeah, it's amazing. Thanks everyone to come. It's super nice to see the people receiving us after some years here in Czech Republic. So thanks you very much, especially because it's raining. So thank you. Mně se líbí, tak kluci, já si skočím na záchod, aby to tady nějak vezmete. I will go to the toilet, you can manage, right? Yes, I can talk together as well, yes. We will wait for Joan Zarco because he speaks a little bit of Czech, so we are waiting for... Yes, because he did have a Czech girlfriend. Oh my God. So we will try his skills. Hopefully he will remember. Hopefully he will. Okay. We will see. But anyways, Peter, he's a Czech football star here, a legend here in Brno, but he doesn't speak English, but he's great. Okay. And he asked you about the rain. Welcome here to Brno. We are so excited to see you here. How are you feeling being back after 5 years, after such a long time? I will start from Joan.
I feel good. It's good to be back here in Brno because always nice place, very nice center. Could have a bit of time here and it was kind of cool. And it's a legendary circuit here, so it's cool to race and pretty happy. It's important to have a race here in Czech Republic because the crowd are waiting the MotoGP and we are back, so I think it's a good thing. Pavo. Pavo? It's the black things. Znáte někdo Pavo? Víte, co je Pavo? Pavlova? Nějaký černý dort, Petře, já nevím, člověče. Počkej, on to nám říkal, že nám to ukáže. A to je jako naše české jídlo, jo? V každém případě říkal, že chlebíček vyzkouší po závodě. Mám ho tady ve stanu. Takže máme ho tady, slíbil nám to. No a Johan nám tady teďka googluje, cože nám to chtěl říct, prostě já jsem tomu... Pojď se na to podívat, Petře, já to člověče specialista. Ty jsi starší přece. Jo, tak... makové závín. Makovej závín, ale takový speciální. This is forbidden in France because these black things is considered like a drug in France, so we cannot have it. So here we can have it. Johan říkal, že mák je ve Francii zakázaný, protože je to považováno jako nějaký druh drogy, takže to nemůžou jíst, takže se vlastně na to těší, jak se to tady dá. Tak jsem mu říkal, že my tady máme mák, naštěstí zatím povolený. Dámy a pánové, zatleskejte jim, guys, good luck in the race. Thank you for being with us here. It's an honor to have you here after 5 years. From LCR Honda team, Takaaki Nakagami and Johan Zarco. Johan Zarco, 2 times world champion in Moto2. 18 victories in his career. He won the race in Le Mans this year. Congratulations for Le Mans, by the way, that was a great performance. Johan letos vyhrál závod v Le Mans jako Francouz, jako domácí. Aby se těšili tak, protože dámy a pánové, teď přichází jediný Čech mistrovství světa a společně s ním 2 mladí talenti. Je tady Filip Saláč, Roman Durdis a Adam Vyskočil. Nazdar, chlapci, tak co, jak se cítíte, všechno v pohodě, tolik lidí, jsi na to zvyklý už? Ještě ne, ale doufám, že si zvyknu. Správně, žádná skromnost, Filipe, tebe se ptat nebudu, co ty? Ještě jaký nejsem zvyklý, ale v pohodě. Dělá ti to dobře. Fildo, co ty, jak to tady vnímáš po těch pár dnech, co seš tady, tráť, prostě vůbec celkově, vrací se to po 5 letech, povídej, jsme z toho plní. Krásný den všem, já vás všechny zdravím a... Já mám úplně hustinu, když vidím tady davy těch českých fanoušků, to, že jsem MotoGP vrátil zpátky po 5 letech, je to další splněný sen můj, to, že tady jste tady v tom počasí. Hodně to pro mě znamená, já vím, že tady nejste kvůli mě, ale je to krásný vás tady vidět. A já nemám slov, po dlouhé době jsem byl trošičku nervózní, když jsem šel na stage, protože vím, že jste čeští fanoušci, nejlepší fanoušci a je to nádherný tady stát. Z belgického týmu v Moto2 a v Northern Talent Cupu, který se jezdí mezi těmi závody mistrovství světa, to budou Roman Durdis a Adam Vyskočil. Roman letos na 11. místě a Adam je na místě 15. Oběma klukům se daří a tady na domácí trati by to mohli skvěle zvládnout. Filipe, který vás ještě pozdravení, ale když jsem viděl, jak tady MotoGP je srázet šiltovky, tak vám hodím svoji jedinou, podepíšu. Že kdo ji chytí, tak bude mít jedinou šiltovku, ještě se mi nikomu nedá. Lucia, nechcete taky hodit, když teda Filip hodí? Mají povolení od týmového šéfa, Filipe? Já myslím, že by mohli. Když tak to hoďte na mě. Nic, takže vyšší bere. Filip vám hodil šiltovku, pojďte jim zatleskat, ale kluci prý nemůžou, prý mají zákaz od Dorny, tak je nutit nebudeme. A Filipe? Já mám ještě mikinu na sobě, jo? Ježiši, pak já tady u sobě nátej, takže aspoň to.
fantastickou atmosféru. Filipovi tady fandí celá rodina. Tatínek Michal, na to strany koukali. Každopádně Filip je veliký srdcař, hodil mezi vás jak Čotovku, tak Mikinu. Ohromný sympatiák, stejně tak jeho dva kolegové. Přátelé, je to tady, Filip jde do naha. A to snad ne. Petře, jo? To budou titulky, panečku. To budou titulky, to je teda obrovský srdcař Petře.